Tak, dámy a pánové, v této chvíli konstatuji, že máme 23 zastupitelů přítomných v sále, můžeme tedy se usnášet a jednat a tímto tedy formálně zahajujeme dnešní pokračování 27. zasedání zastupitelstva městské části Praha 11, konaného dne 5.5.2022. Dámy a pánové, milí hosté, zahajuji dnešní 27. zasedání členů zastupitelstva městské části. Srdečně na našem jednání vítám všechny přítomné členy zastupitelstva a další hosty. V úvodu bych vás chtěl upozornit, že zasedání zastupitelstva je přenášeno online na webu, tak jako standardně, a ten záznam audiovizuální bude archivován.